Ahoj přátelé, tady je Štěpán. Ahoj, tady Melanie. Ze Síly pro život. My pro vás máme dneska něco extra. Dneska nám zavolil jeden kamarád, že má pro nás jedno překvapení. A přines tohleto. Přines obří píchavku. My jsme z toho byli úplně vedle, protože já jsem nic takového ani z mýho mládí, nic takového neviděl. A úplně nás překvapilo, že něco takového prostě roste a že to člověk jako nevidí, že jo? Na těch loukách, kde to hlavně roste. Ty to znáš? Já jsem to taky ještě nikdy neviděla. Neviděla. Takovou velkou. My jsme samozřejmě koukali, co s tím, protože všechno, co najdeme v divoké přírodě, včetně bylin, a nebo dalších prostě věcí, co se dá jíst, tak nás strašně zajímá, je to vlastně naše téma. A tohle je taková opravdu, jo, taková specialitka. A my určitě s tím natočíme zítra ještě jeden recept, nebo dva recepty. A dáme vám to samozřejmě k dispozici. Co o té píchavce se dá říct? No, důležitý je, že se to de facto nedá splíct. No, jo, jo, tu vždycky poznáte. Vždycky poznáte už jenom kvůli velikosti, jo, že to je dobrý. Je bílá, nemá nožku. Nemá nožku, přesně tak. Prostě taková. A roste od června do října, tak teďka ještě na poslední chvíli. Ano, co mě úplně teda překvapilo, že můžou být až metr velký, až metr v průměru velký. To je a největší exemplář prej mě 30 kilo. Takže tohle to samozřejmě má. Ale většinou mají 10 cm až 60 cm průměru. Tohle to má možná 20. Tak je to spíš malý, ale myslím, že nám to stačí. Důležitý ještě, že se dá jen jíst, pokud je to ještě bílý. Oni pak zašloutnou a pak, když jsou starý, jsou de facto hnědý. A úplně zajímavá věc, kolik to má těch, těch spor. To je hodně potentní houba, tam má až 7 bilionů, 9.0 myslím, má bilion. 7 bilionů sporů může vyprodukovat prostě taková jedna houba. Jedna houba, to je šílené číslo. Takže navíc ještě to má dva antikarcinogenní látky. Antikarcinogenní látky. Já jsem to samozřejmě zapomněl, takže to musím přečíst. Tady. Ergosterol a kalvacín. Ergosterol a kalvacín. Takže taky zajímavá adresa, když máte problémy tohohle z toho typu, třeba se podívat i v přírodě, který tyhle ty houby by nám mohly pomoct. Je to trošku od nás taková zlomyslnost, že to tady ukazujeme, protože ne vždycky, je to spíš rarita, jako to najít. Takže i ty recepty, které třeba budeme ukazovat, tak ještě k tomu řekneme, čím by se to dalo nahradit. Ale ta houba jako taková se dá jíst i raw. Musí se předtím sundat ta kůže, která je tady takhle, to se dá tady vidět, když se to tady takhle vezme, tak se to dá prostě stáhnout z toho. Jo? A ta kůže je fakt jako... Jako kůže. I když člověk na to šáhne, je to příjemný. Taková pevná. Takže ta kůže se musí stáhnout a potom ten vnitřek prostě se dá, buď to se z toho dají udělat řízky, osmažit, anebo... My samozřejmě pro vás máme i raw variantu. Raw variantu, no. Vitariánský recept bude překvapený asi zítra. Tak jo. Takže tohle je prostě jenom obří píchavka, kterou jsme vám chtěli ukázat. Umí toho hodně a my se těšíme na to, jak nám to všem bude chutnat. Takže, mějte se hezky, zdraví vás Štěpán a Melanie. Ahoj.